V roce 1995 v hospodě u piva mě napadla ta myšlenka založit si rodinnou restauraci. Protože jsme si vybrali Josefa Švejka, kontaktovali jsme možné dědice po Jaroslavu Haškovi a Josefu Ladovi a našli jsme. Dohodli jsme se na odkoupení autorských práv. Jmenuji se Radovan Sochor starší a je tomu 20 let, co jsem založil největší gastronomickou síť v Čechách, Švejk Restaurant. V té době se všichni snažili být světoví a do Čech přinášeli různé gastronomie a my jsme v tu dobu právě si řekli, že to nejlepší je právě v Čechách a je to to jídlo, pivo a Švejk. Dnes je funkčních celkově 35 restaurací v Čechách, 2 restaurace máme v Rusku a jednu takovou kuriozitu dokonce v Mexiku. Česká gastronomie ušla za těch 20 let velký kus cesty, konkurence je veliká, i tlak na kvalitu je veliký, ale já to zvládám, mám výborného pomocníka. Jmenuji se Radovan Sochor mladší a v současnosti se starám o koncept Švejk Restaurant. Mým úkolem je dát konceptu nový, svěží směr. Naším současným cílem je zvyšování kvality služeb a vzájemné propojení restaurací našeho řetězce. V našich kuchyních jsme investovali do moderních technologií. V současnosti připravujeme pokrmy nízkoteplotním a nočním vařením. Rovněž připravujeme metodou sous-vide. Máme i vlastní truhlářskou výrobu, kde vyrábíme nábytek, aby všechny naše restaurace měly jednotný vzhled. Nedaleko Nepomuku máme vlastní farmu, kde chováme skot, plemene Angus a Galloway, odkud zásobujeme naše pobočky masem v biokvalitě. Naši zákazníci si pak můžou vychutnat toto maso v našich speciálních akcích, jako jsou slavnosti volů a podobně. Jedním ze zásadních kroků však bylo sjednocení dodavatele. Aby jsme měli záruku stejně kvalitních surovin v celé síti, volba padla na Makro. Spolupracujeme už více jak rok a kromě dodávek surovin začínáme využívat i další služby. Jednou ročně děláme školení pro personál a v tomto směru se nám zdá velmi užitečná Makro akademie. Vydáváme vlastní Švejkovy listy, které distribuujeme v rámci celé sítě. Jsme součástí projektu Czech Specials, díky čemuž jsme získali ocenění na pražském Food Parade a dostali jsme též cenu Jaroslava Vašaty za nejlepší gastronomický koncept. Tato práce pro mě není jen o podnikatelském úspěchu. Co mě motivuje a baví, je pocit, že snahu, kterou do toho dávám, oceňují skuteční lidé, ať už to jsou partneři, zákazníci nebo i odborníci. Věřím tomu, že pokud člověk dělá věci poctivě, úspěch se vždy dostaví.